Helicobacter pylori antigen test je sada pro zjištění infekce Helicobacter pylori ze vzorku stolice. Jedná se o rychlý jednokrokový test pro domácí použití. V balení najdete příbalový leták s podrobným návodem použití, testovací kazetu v ochranném obalu a lahvičku s roztokem a odběrovou tyčinkou. Při testování doporučujeme použití jednorázových hygienických rukavic. Vzorek stolice připravte do čisté a suché nádoby. My jsme pro demonstrační účely použili hnědý prášek. Očroubujte uzávěr lahvičky s tyčinkou. Tyčinku ponořte do vzorku stolice na 3 až 4 místech. Odběrovou tyčinku se vzorkem poté vraťte do lahvičky a uzávěr důkladně zašroubujte. Lahvičku dobře protřepejte tak, aby se vzorek stolice smíchal s roztokem. Očroubujte kryt uzávěru lahvičky a nakapejte 3 až 4 kapky roztoku do kulatého otvoru testovací kazety. Po 5 až 10 minutách vyhodnoťte výsledek. Jedna čára v místě písmene C výsledkového okna znamená negativní výsledek. Čára, která by se současně objevila i pod písmenem T, znamená pozitivní výsledek testu. V případě pozitivního výsledku testu Helicobacter pylori doporučujeme kontaktovat lékaře.